Já vás vítám, milí posluchači. Je středa 4.10.2023 a nyní se nacházím v České republice. Vrátila jsem se dneska ze Slovenska, takže mám spousta informací. V pátek mezi 17. a 19. hodinou uděláme pořad spolu se studiem Kladno a tam budeme právě probírat vývoj celé situace na Slovensku. A nyní bych se chtěla věnovat jednomu důležitému tématu. Projekt Digital Travel Identity, ve zkratce DTC. Je to pilotní projekt, který je realizován ve spolupráci s finskou pohraniční stráží Finnair, finskou policií a provozovatelem letiště Finavia. Financuje ho Evropská komise. Projekt Digital Travel Identity, DTC, byl spuštěn 28. srpna 2023 pro lety Finnair z Helsinek do tří britských měst, Londýna, Manchesteru a Edinburghu. Dodávám, že i v tomto případě cestující, stojící před kamerou, drží svůj zavřený pas, protože aby mohli uživatelé digitálních pasů vstoupit do Spojeného království, musí mít u sebe také své klasické cestovní pasy. Dodám k tomu ještě, no tak to si tedy pomohli. Nicméně, nikde jsem neviděla tyto informace na předních stránkách novin či propagaci tohoto projektu v hlavních médiích. Při specifickém hledání ovšem tato zpráva proběhla samozřejmě ve finském tisku, nijak výrazně, řekla bych. A v některých mezinárodních médiích, většinou v anglickém jazyce. Podívejme se tedy například, jak o tomto projektu informovali na Telegramu z italské redakce Dentro la Notizia. Zde je překlad. V naprostém tichu Ursula von der Leyen plánuje podřídit evropské národy diktatuře po vzoru Číny. Komise EU, kterou vede, financovala první pilotní program digitálních pasů na světě, který začal 28. srpna. Ano, už to začalo. Ovšem za všeobecného ticha, ale už to začalo. Naštěstí existuje způsob, jak to zastavit. Finsko v současné době testuje to, co považuje za první pilotní program digitálních pasů na světě. Finští úředníci začali na letišti v Helsinkách používat digitální pasy, aby urychlili postupy hraniční kontroly. Alespoň se to tak říká. Program Digital Travel byl zahájen 28. srpna pro přímé lety Finnair z Helsinek do Londýna a Edinburghu a Manchesteru ve Spojeném království. Finská pohraniční stráž věří, že pilotní projekt je světovou novinkou a prvním krokem k tomu, jak by mohla vypadat budoucnost cestování, uvedl to inspektor pohraniční stráže Mikko Vaisanen. Jak to funguje? Cestovatelé, kteří se chtějí zúčastnit, si musí nejprve stáhnout speciální aplikaci DTC do svého chytrého telefonu, poté se osobně dostavit na policejní stanici v Helsinkách, kde se naskenováním čipu pasu vytvoří digitální verze jejich pasu. Jsou také vyfoceni, aby bylo možné
rozpoznávat na letišti jejich obličeje. Jakmile je DTC načten do pasu, cestující musí finské pohraniční stráži předložit podrobnosti o letu do 36 hodin, nejpozději však 4 hodiny před letem. Helsinské letiště zřídilo hraniční kontrolní průchod určený pro cestující z DTC. Technologií rozpoznávání obličeje. Při hraniční kontrole se porovnává snímek pořízený každým cestujícím na policejní stanici a nyní uložený na čipu pasu. Máme každodenní cestující z DTC, řekl Väisänen. Projekt, který potrvá do února 2024, získal od Evropské komise finanční prostředky ve výši 2,3 milionů eur. Pilotní program vypadá jako biometrická noční můra plná invazivního sledování. Mnoho cestujících však bude používat DTC pro pohodlí. Možná pohodlí, které bude zaplaceno vysokou cenou, a to zavedením režimu totální kontroly podle čínského modelu. Stojí to za to? Kvůli tomu ztratit svobodu? Finský program je součástí větší iniciativy Evropské unie na zlepšení cestovní technologie, jak říkají. Evropská komise v současné době vyhodnocuje, které členské země jsou ochotny testovat digitální pasy. Chorvatsko projevilo zájem a plánuje využít podobný program na letišti v Záhřebu ještě letos. Výsledky těchto studií přispějí k možnému budoucímu zavedení digitálních pasů v celé Evropské unii, které budou samozřejmě obsahovat údaje o očkování a umožní tím tedy znovu vytvořit nejhorší diskriminaci, které jsme byli svědky u Green Passu neboli zeleného pasu. Ne, odmítněme jako země a jako lidé připojit se k tomuto experimentálnímu programu a nechme ho zkrachovat. Takže toto byl příspěvek, který jsem přiložila z redakce Dentrola Notícia. A na dotaz ve Finsku na ověření informace jsem dostala mimo jiné také odkaz na puriseura.fi. A tam o tom napsal článek Kari Arvola 22. září 2023 s titulkem Finští občané cestují do Londýna, Edinburgu nebo Manchesteru z Finnair a mohou si vybrat systém digitálních pasů stažením aplikace FinDTC Pilot. Před aktivací se uživatelé musí ujistit, že jsou povoleny zámky obrazovky telefonu, to znamená PIN kód, otisk prstu nebo rozpoznávání obličeje. Po instalaci aplikace se cestující zaregistrují na hlavní policejní stanici ve Vantaa, kde se pořídí jejich fotografie pro budoucí rozpoznání obličeje. Po registraci mohou cestující používat DTC na letišti v Helsinkách na přímých letech Finnair do Velké Británie až do února 2024. Informace je nutné předat finské pohraniční stráži 36 až 40 hodin před letem. Pro uživatele DTC byly na letišti vytvořeny speciální fronty. V současné době má nejméně 171 zemí pasy s bezkontaktním NFC čipem, nazývaným také e-passes nebo biometrické pasy, což znamená, že tyto pasy lze číst pomocí Read ID. Jejich počet
Od jejich zavedení v 80. letech neustále roste, díky čemuž je používání e-pas téměř univerzální. Například Mongolsko, Bahrajn, Jamajka a Seychely je nedávno přijali na svém území, ve své zemi. Mnoho zemí má také průkazy totožnosti a pobytové karty se stejným čipem, kompatibilním s ICAO. Biometrický pas, také známý jako e-pas nebo digitální pas, je tradiční pas se zabudovaným elektronickým mikročipem obsahujícím biometrické údaje, které lze použít k ověření totožnosti držitele pasu. Využívá technologii bezkontaktních čipových karet, včetně mikročipu, počítačového čipu a antény pro napájení i komunikaci. Zabudovaných do přední nebo zadní strany desek nebo do střední strany pasu. Více než 150 zemí, včetně USA, EU, Spojeného království, Kanady, Austrálie a dalších, vydává digitální pasy svým občanům. Země, které používají biometrické pasy, jsou alespoň Austrálie, Nový Zéland, Kanada, Spojené státy americké a 16 zemí EU, Velká Británie, Srbsko a Turecko. Digitální pas se používá také v Rusku, ale nenahrazuje fyzický pas. Digitální pas je v určitých situacích alternativním způsobem prokázání totožnosti. Připojení Digipasu k jiným digitálním dokumentům. Digitální pasy jsou propojeny se zdravotními doklady, očkovacími průkazy a pasy COVID-19. Světová zdravotnická organizace WHO a Evropská komise zahájili velký projekt partnerství v oblasti digitální zdravotní péče. V červnu 2023 WHO spustila systém Evropské unie pro digitální certifikáty COVID-19 s cílem vytvořit globální systém, který pomůže usnadnit globální mobilitu a chránit občany před přetrvávajícími a budoucími zdravotními hrozbami, včetně pandemií. Toto je samozřejmě v úvozovkách. Jedná se o první stavební kámen globální sítě certifikace digitálního zdraví WHO, GDHCN, která vyvíjí širokou škálu digitálních produktů. Partnerství zahrnuje úzkou spolupráci při vývoji, správě a implementaci systému WHO GDHCN s využitím rozsáhlých technických znalostí Evropské komise v této oblasti. Očkovací průkazy lze stáhnout a propojit s pasem. Za tímto účelem můžete navštívit webovou stránku COWIN a kliknout na sekci Podrobnosti o účtu. Zde vyberete certifikát, ke kterému byly přidány údaje o pasu. Při výběru stahování se očkovací průkazy automaticky propojí s pasem. Používání digitálního pasu není při cestování povinné. Digitální pas je dobrovolnou alternativou k fyzickému pasu a v současné době se testuje. Zkušební řízení probíhající na letišti Helsinki-Vantaa je
dobrovolné a je k dispozici pouze finským občanům. Evropská unie očekává, že do roku 2030 si digitální pas zvolí 80% jejich občanů. To však neznamená, že digitální pas je povinný, spíše poskytuje alternativní a možná pohodlnější způsob cestování. Ve Spojených státech například od 7. května 2025 musí mít jednotlivci cestující v rámci země řidičský průkaz v souladu s Real ID. Státem vydaný rozšířený řidičský průkaz, platný cestovní pas nebo vojenský průkaz USA pro identifikaci. Digitální pas tam také není povinný. Co k tomu všemu dodat? V Číně se také jistý nepovinný projekt z roku 2014 stál povinným v roce 2018, takže obezřetnost je na místě. Toto byly tedy informace přímo z Finska. No a jelikož zde je studio Itálie, takže jste slyšeli i informaci, která proběhla v Itálii na Telegramu v redakci Dentro la Notizia. No a ještě se podíváme na další téma, které je trošku spjaté již s několika frázemi, které jsme citovali předtím, a jedná se o takzvané magické sérum. No, jestli se vám někdy jakoby zdálo, jako že už by byl pokoj, a tak to jako určitě ne, protože teď samozřejmě lidi odmítají, nechtějí dále pokračovat v tom nastřelování v těch včeliček. A jak se to teda bude dělat? Musí se nějakým způsobem změnit vlastně mínění lidu anebo zvýšit jakási, jak bych to řekla, důvěra, ano, důvěra v toto, co vlastně bylo prováděno. No a tak se dá prostě Nobelova cena vynálezcům vakcín na COVID. Píše to Claudio Romiti a je to z 2. října 2023. Celostátní informace dali velký význam dvěma nositelům Nobelovy ceny za medicínu. Jsou to maďarská biochemička Katalin Karikó a americký imunolog Drew Weissman, kteří získali kýžené uznání za své objevy o modifikacích nukleosidových bází, které umožnily vývoj účinných vakcín proti COVID-19 na bázi mRNA. Nobelovo shromáždění Karolínského institutu se sídlem ve Stockholmu to odůvodnilo takto. Dva vědci se svými zásadními objevy o důležitosti základních modifikací mRNA provedených bezprecedentním tempem přispěli zásadním způsobem k tomuto transformačnímu vývoji během jedné z největších zdravotních krizí, která v moderní době představuje jednu z největších hrozeb pro lidské zdraví. Nyní, aniž bychom zacházeli do techničtějších aspektů tohoto zdravotního vynálezu, který podle některých autoritativních italských vědců, jako je profesor Mariano Bizzari, podle něho magická anti-covid séra nejsou vakcíny v pravém slova smyslu, ale spíše experimentální genové terapie. A dost významné je právě, nebo jsou závěry Avenire, deník, který je naprosto v souladu s mainstreamem, je to křesťanský deník, by se dalo říci. A tam se vlastně jakoby píše, že
pro mezinárodní vědeckou komunitu nejvyšší světové uznání udělené v roce. Švédsko je tak také odpovědí na chvástání a škodlivé antivax kampaně, které také v Itálii a dokonce i na politické úrovni často našli úrodnou půdu. Takže tady opravdu shrneme-li tedy toto velmi směrodatné uznání zdravotního dogmatu, které evidentně zapustilo kořeny i ve Švédsku, zemi s nejotevřenější myslí během pandemie, je znovu vysílána zpráva světové populaci, která se z prvních objektivních zjištění jeví jako nepodložená. To znamená, že COVID-19 byl smrtelnou nemocí pro každého a že z tohoto důvodu by bez drahých vakcín došlo k bezprecedentnímu masakru. Tak to nám to podávají. Tolik, že Itálie nakoupila přes 330 milionů dávek a samotná Evropská unie nakoupila kolem 10 miliard. Článek je mnohem delší, ale zde právě v této části je ten odkaz vysvětlen a je to věc, která opravdu takto působí, že prostě lidi už nemají důvěru v tyto vakcíny, vidí, že jo, vedlejší účinky a tak dále, myslí si, že to nemají zapotřebí dále a tak je potřeba nějak ty lidi opravdu ovlivnit, že dokonce ti, kteří teda přispěli k vynálezu, tak ti mají Nobelovu cenu, aby tedy lidé zase dále věřili. Takže to je teda další zpráva, která se probírá hodně teda v Itálii. Tam to celkem jakoby vře, protože tam opravdu byla ta přes 90% proočkovanost, jelikož tam byla povinnost, tam ten apartheid byl tvrdej a nedalo se vůbec vybrat. V mnoha případech by lidi končili bez domovů a na dlažbě, takže se slzami v očích chodili jako na porážku. Já v sobě stále cítím ten odpor k té době, kdy opravdu člověk ztratil veškerou důstojnost a práva, takže já doufám tedy, že lidé vydrží s dobrým, zdravým rozumem už. Nikdo nikoho nebude nutit a každý si to promyslí sám a bude prostě volná, svobodná volba bez toho, aby někdo byl diskriminován. Tak a teď se podíváme samozřejmě, tak jak to často děláme, na graf, který vychází na stránkách italského ministerstva vnitra a jedná se o data připluvších nelegálních migrantů. Takže kránu 4.10.2023, tedy k dnešnímu ránu od ledna tohoto roku, připlulo nelegálním způsobem 135 270 migrantů. Pro srovnání minulý rok to bylo 72 411. V roce 2021 to bylo 47 862. A podíváme se na graf a tady máme po měsících, podíváme se tedy zpětně na minulý měsíc, tedy září, a za měsíc září připlulo 19 143 migrantů, v srpnu to bylo 25 671, v červenci 23 418. No a
je 4. a již připlulo 1519 nových. Takže toto je situace. První místo stále drží Guinea, pak je pobřeží Slonoviny, Tunisko a Egypt, kam mnozí jezdíte na dovolenou, Bangladéš, Burkina Faso, Pákistán, Sýria, Mali, Kamerun a další. Co se týče těch mladistvých, kteří teda nedosáhli věku 18 let, závorce samozřejmě, protože vždy se najde někdo, kdo lže, takže těch je k datu 2.10.2023 tento rok 12 330. Takže toto byly takové zběžné zprávy, co se týče nelegální migrace, která samozřejmě bují a je to téma už tedy celé Evropy, dokonce teda i Slovenska a České republiky. No, nyní probíhá i kontrola na hranicích, jak ze strany Slovenska, Rakouska, České republiky. Já vám musím vyprávět v rychlosti svoji cestu z Itálie. Tentokrát jsem jela na Slovensko rovnou a jela jsem Flixbusem a jeli jsme i přes Slovinsko, pak Rakousko samozřejmě a na Slovensko. Na Slovinsku nebo ve Slovinsku nás zastavila policie a celý autobus byl prověřován a nastala kontrola dokladů. A jelikož jsme měli na palubě dva zástupce Nigérie, tak policie, slovinská policie se rozhodla, že si udělá takovou křížovou kontrolu, že si to odkomunikuje s Italama a že pak nás pustí dál. Pro jistotu vzala pasy i řidičům, aby náhodou tyto dva pány nevysadili a nepokračovali v cestě. No, jako já už jsem si říkala, že v jednu hodinu v noci se někam dovolat na nějaký úřady, i když tady policejní a něco jakoby zjišťovat, no tak to teda opravdu, to si počkáme, to bylo jasný. No, počkali jsme si 2,5 hodiny, takže s tímto zpožděním jsme potom jeli bez přestávek přes Graz, kde byla zastávka, pak byla zastávka ve Vídni a další zastávka byla stále ve Vídni na letišti. Nastal obrovský frmol, protože samozřejmě bylo velké zpoždění, které se nějakým způsobem samozřejmě dohánělo a tam spousta lidí právě vystupovalo kvůli tomu, že potom měli nějaké lety a spousta lidí zase nastupovalo směr Bratislava, protože ty měli zase nějaké vlaky a rychlíky a tak dále. Takže opravdu velká mela a potom tedy, co většina lidí vystoupila v Bratislavě, já jsem pokračovala do Nitry, protože to bylo rozumnější v dopoledních hodinách, že tedy mě mohou vyzvednout lépe. A když jsem vystoupila, zůstala jsem na zastávce sama, protože jsem měla obrovskou tašku, těžkou, že jo, tak jsem musela čekat. No a teď vidím, že vlastně tam je nějaký nervózní Afričan původu tedy ze subsaharské části Afriky, který se dohaduje nebo ptá nervózně těch řidičů, kteří mu teda odpovídají, jakože nic neví a tak dále, odjeli. No tak mi bylo jasné, jelikož jsem nemohla utíct kvůli té těžké tašce, že tedy půjde ke mně a stalo se. Přišel ke mně, podíval se na mě a řekl mi, já jsem se ztratil. No a na otázku, když jsem se ho zeptala, kam tedy jakoby jede, no tak mě řekl, že do Berlína. Takže vážení přátelé, do Berlína z Vídně přes Nitru, no to opravdu teda. Nicméně, když jsem mu oznámila, že teda se nacházíme v Nitre a na Slovensku, tak z toho byl naprosto v šoku a začal tam různě poskakovat, kvílet a
Říkám si teda jako opravdu, snad se uklidní. Nicméně já jsem se teda podívala na mobilu, kdy mu to pojede, takže samozřejmě našla jsem přímo jako Nitra Berlín, ale jel mu to až večer, protože ty odpolední byly už plné, takže jsem mu to řekla, že může si klidně koupit další lístek a odjet i z Nitry, načež mě teda řekl, jak jako, a já říkám, no internetem, že jo, přes internet. Nemám internet, mi řekl, no tak jako dobrý, tak jsem se zeptala, kde je vlastně tady pokladna, protože na tomto nádraží jsem taky ještě nikdy nebyla, naštěstí šel okolo jeden pán, tak mě to řekl, takže jsem ho tam poslala, načež ten ztracený pán mě opět řekl, že nemá internet, tak jsem mu opět vysvětlila, že když jde na ty pokladny, že mu budou stačit úplně peníze a může být i bez internetu, takže nakonec tedy odkráčel, takže to byla taková story pro mě trošku už dneska úsměvná, pro něho určitě ne, ale i to se může stát, takže vážení přátelé, až pojedete z Vídně do Berlína, tak prosím pěkně přes Nitru. Takže to bylo jen tak trošku na odlehčení. No a jelikož mě hodně škrábe v krku a docela mám potíže s tím mluvením, tak já bych vám pustila nějakou hudbu a budu doufat, že se to brzy zase dá dokupy, ten můj hlas, ale je fakt, že minulé dny byly velice náročné, měla jsem opravdu od rána do večera schůzky, mluvila jsem v jednom kuse, někdy to bylo venku, foukal vítr, takže opravdu cítím, jak momentálně musím opravdu hodně namáhat ty hlasivky, takže tentokrát bychom to udělali takto. A já vám děkuji za pochopení a přeji vám pěkný večer. Kat i generál naplní sál, už si pro tebe jdou s třetí světovou. Teď si na kolenou a střely nad hlavou ti tiše zaspívají brzy na viděnou. Tak řekni, proč mám umřít, co jsem udělal, jen proto, aby na tom někdo vydělal. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou, děla krmí žrádlem. Na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou. Co je dobré a zlé, musíš rozhodnout, slova psychopatů prohlédnou. Žízeň po násilí, absence svědomí, střet s realitou, pád do bezvědomí. Křičíme sami v sobě, keců bylo dost, jakou nám připravili skvělou budoucnost. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou, děla krmí žrádlem. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou. Hodnoty západní hrdě povyšují nad ostatní dobývání cizích území a drancování popravy otroků
ať jsou varováním. Dost bylo poroučení, strachu, mučení. Každý má právo na své sebeurčení. Do boje jdou, do boje jdou. Maj smlouvu s ďáblem, do boje jdou, do boje jdou. Děla krmí žráblem, do boje jdou, do boje jdou. Maj smlouvu s ďáblem, do boje jdou. Symboly nacistů se znovu objevují a vnuci poražených růžky vystrkují. Píseň vítěznou předčasně prospěvují a lekci poučnou si brzy zopakují. Strčte si rétoriku války ubohou. Vojáci na všech frontách vlastní bratři jsou. Do boje jdou, do boje jdou. Maj smlouvu s ďáblem, do boje jdou, do boje jdou. Děla krmí žráblem, do boje jdou, do boje jdou. Maj smlouvu s ďáblem, do boje jdou. Všechno, co chceš, můžeš získat, budeš tu spokojený. Svině za kamarády lehce spískat, seš ten vyvolený. Rozumy druhých tlačí se ti do hlavy, navždy zatracený. Je ten váš život bez zesti a odvahy. Falešnej svět do nejfalešných lidí. Falešnej svět, co do huby si neví. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to srestá. Buduje v nás nenávist duše, na místo snažení plivání jedu jde z nás. Strojený úsměvy na oko mračení snaží, je tady krás. Než něco tvořit, natož pak hodnoty, necháváte se z vás. Hnijte si blaze to pahně z prostoty. Falešnej svět plnej falešných lidí. Falešnej svět, co do huby si nevidí. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Falešnej svět plnej falešných lidí. Falešnej svět, co do huby si nevidí. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Je to falešnej svět. Křesťanů mešita stojí, ať mi někdo z vás na to odpoví, proč kostel nestaví v arabských zemích a proč země má všude je pro smích. Je to prokletí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až v burce budou stát a modlitbu svou zvát.
cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu útočí jen v davu a svatou válku ctí pro Aláhovo slávu, uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach bije na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulty svět, kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou, tam kde trhavinou pravdu určujou, tam roste černej květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu, ty v tom černým hávu útočí jen v davu a svatou válku ctí pro Aláhovo slávu, uříznou ti hlavu, jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu, ty v tom černým hávu útočí jen v davu a svatou válku ctí pro Aláhovo slávu, uříznou ti hlavu, jen o to snahu, zastavme šílenství.